V Žirovnici obnovili kostýmované prohlídky zámku z roku 2013. Co na prohlídce návštěvníci uvidí? Obrazy z historie Žirovnického zámku. Je to vlastně takový průřez tou historií osob, které zámek vlastnili. Kvůli koronavirové pandemii nemohl ochotnický spolek nastudovat hru pro přírodní divadlo, a tak jsme se rozhodli, že obnovíme obrazy. Ochotníci hrají zdarma. Jedinou odměnou je pro ně pohoštění, které věnovalo město Žirovnice, odbor kultury a také místní firmy. Takzvané oprašovačky, jak říkají herci zkouškám, po delší době byly nutné hned z několika důvodů. Několikrát jsme dělali zkoušku, protože přece jenom za ta léta to lidé zapomněli a také se vyměnili herci, kteří hrají ty jednotlivé postavy. Inspirací byla paní Marie Fronkové, autorce scénáře, její záliba v historii, zejména v historii zámku Žirovnice. Spolu s ochotníky dostali nápad udělat představení, které se odehraje v zámku v dobových kostýmech a bude se týkat právě zámecké historie. To průřez od 14. století až do roku, kdy byl zámek prodán Leopoldem Šternberkem obci Žirovnické. Až do roku 1910. No a potom je taková krátká informace o tom, jak se dál zámek využíval a co se tady dělo. My jsme minulý rok dělali pohádku, to byla podobná situace s koronavirem, takže také nemohli ochotníci nic nastudovat. Tak jsme udělali takovou pohádku o princezně z Perleťového království a ta se odehrávala v celém zámku, ale i ve věži, kde princeznu začarovala čarodejnice, a v podzemí zámku, teda v té bývalé hladomorně. Ale to bylo pro děti, to byla vlastně pohádka pro děti. Letošní prohlídka trvá něco malinko přes hodinu, přibližně hodinu a 10 minut. Byly tady děti, bylo tady hodně dětí tedy. Zatím to vydrží, ano. Budou trochu se už potom třeba nudit, ale zase je to zvedne, protože se ty scény dost rychle střídají, takže je tam pořád se na co, bych řekla, že pořád na co se dívat. Prohlídky můžete navštívit ještě 6. srpna, kdy jsou připravena dvě představení. Myslím, že na toho srpna 6. ještě jsou lístky, no. Ale bylo to celkem dost rychle vyprodané, protože někteří lidé si pamatovali ještě tu produkci z toho roku 2013 a tak se přišli buď oni znovu podívat, nebo někomu řekli. Myslím, že jsou tady na tom opravdu nejvzácnější a nejoriginálnější ty kostýmy, protože naše kostymérky, Milada Kasalová, Marie Kasalová, pomáhala jim i Helena Plíhalová, vlastně ty kostýmy udělali podle té módy těch jednotlivých dob, takže ty kostýmy jsou opravdu věrné a dobové a jsou opravdu velice hezké. No. To je taky na tom představení velká deviza, že nám to mohly ty naše ženy udělat. Moje postava, já jsem bratr vlastně Vencelíka, přijel jsem sem na návštěvu z Kutné Hory, jo, a vlastně obdivuju tady zámek, jak on vybudoval, protože ten zámek byl vlastně v dezolátním stavu, že jo, tak on ho vybudoval a udělal z něj krásný tenhle ten zámeček. Kostým se mu nosí dobře. Akorát, že je v tom trošku teplo, no, vlasy mi lezou do pusy, no, ale to musí asi k tomu být, no. Jsem takový rozcuchaný, děti se mě bojí třeba, nebo tohleto, ale to asi k tomu patří a já jsem si to přizpůsobil, a takže jako jsem úplně v pohodě. Já tady představuji druhou dámu z dámského salonku, kde jsme tři, a vyprávíme se o chodu našich rodů mezi tím 19. a 20. století. Tam si vyprávíme, jak se za našich dob teda žilo, kdo s kým, o kom, o čem. A vůbec tak nějak jako při takovém čajovém dýchánku si tam vyprávíme, jsme tam tři. A myslím si, že teda docela takový zajímavý hovor máme. Vyspovídali jsme i stráže, jak se jim slouží v zemi bájného jednorožce. Mám celkem dobře, dvě směny, no. Jedna večer, jedna ráno, ale
jinak dobrý. Nezbývá než popřát všem ochotníkům hodně zdaru a ne, jak říkají herci, zlomte vás. V Žirovnici pokračují práce na pozemcích pro výstavbu nových domů. Stavební práce na přípravě parcel tu začaly více než před půl rokem. Pozemky v lokalitě Starý dvůr jsou již napojené na kanalizaci, pitnou vodu i elektrickou energii. V současné době se dokončují přístupové cesty. Stavební firma připravuje podkladové vrstvy pro komunikace, pokládá obrubníky a zádlažby. Všechno jde podle plánu, musím říct, že jsme spokojení s tím, jak realizační firma postupuje. A jsme spokojení s tím, jaký ohlas to ZTVčko mělo u veřejnosti, protože tady se připravuje vlastně inženýrský sítě pro 35 stavebních parcel a já musím říct, že k dnešnímu dni máme všech 35 stavebních parcel zasmluvněných. Takže jsou uzavřeny smlouvy o smlouvě budoucí na koupi těch parcel. A předpokládám, že do konce roku uzavřeme definitivní kupní smlouvy. Součástí stavebních prací je i odbahnění dvou rybníků v blízkosti stavebních pozemků. Lidé je v budoucnu mohou využít k příjemnému posezení u vody, k rybaření nebo i ke koupání. Ten rybník Starý dvůr je jako rybník chovný a předpokládáme, že po rekonstrukci těch objektů bude k tomu účelu sloužit dál, ale nejenom k tomu, protože už v minulosti ten rybník byl využívaný i ke koupání a já věřím, že po tom odbahnění tady ta voda bude tak kvalitní, že třeba i ti, co budou bydlet tady, se dojdou do rybníka opláchnout nebo i občané z města ho budou využívat. Ten spodní rybník se dá využívat také k chovu ryb, ale zároveň pro nás slouží jako retenční nádrž na dešťové vody, které jsou odváděny ze ZTVčka, tak aby ten náraz nebyl pro rybník nebo pro vodoteč tak velký, takže plní určitou funkci retence pro dešťové vody z toho ZTVčka. Nové stavební pozemky přivedou do Žirovnice desítky nových obyvatel z okolních měst i obcí. Od 1. července až do konce léta je v Žirovnici k vidění výstava obrazů. Co na ní návštěvníci uvidí? Ty obrazy jsou ilustrace skladeb argentinského tanga, kterýmu já se věnuju 5 let. A ono současně tady v Žirovnici vlastně probíhá tango camp taneční. A vlastně organizátorka toho tango campu, která je moje učitelka, taková moje tango máma, tak jí napadlo propojit ty moje akvarely, o kterých ví, že dělám, vlastně s tím tango campem a tak jako spojit příjemné s příjemným a udělat tady takovouhle akci. Já vlastně těm akvarelům jsem se začal věnovat před půl rokem během covidu, ne, že bych nikdy žádný umění nedělal, hodně kreslím, ale vlastně až během teďka uplynulých izolací mě to přinutilo vlastně zapomenout na to tancování, nebo ne zapomenout, ale spíš ho odklonit vlastně trošku směrem, který byl dostupný. A začal jsem se vlastně věnovat těm malbám a bral jsem si skladby, které pro mě mají nějaký význam a začal jsem je ilustrovat. A během uplynulého půl roku vlastně vznikla plus minus tady ta výstava a jsem strašně rád, že vlastně v tuhle chvíli už je možný jakoby jí sdílet a pozvat sem lidi a vidět se s lidma dohromady a takhle to tady mít. Dá se tedy říct, že lockdown byl i ku prospěchu? Tady to určitě mi otevřelo nějaký dveře a vlastně bylo i fajn, že já jsem každou tu kresbu jsem sdílel na nějakých sociálních sítích a bylo hrozně příjemné, že vlastně to ty lidi dokázalo i v době toho lockdownu nějakým způsobem propojit a držet je pohromadě, i když spolu úplně být nemohli. Původní myšlenku, že každý obraz bude malovaný jinou technikou, autor opustil a rozhodl se všechny obrazy namalovat stejně, a to právě akvarelovou technikou. Výběr skladeb, které výtvarně Ondřej Kloup vyjádřil, byl srdeční záležitostí. Těch dochovaných tango skladeb je přibližně 20 tisíc. Já dělám tango DJ, takže jakoby se tomu hodně věnuju a ty skladby můžou mít nějakou emoční hodnotu, můžou mít zajímavý text, může mě v té skladbě motivovat nějaký prvek, který pro mě je hodně vizuální.
nedokážu vám říct jako nějakou jednou větou, jak jsem si ty skladby vybíral, protože to bylo po každý jiným klíčem. V malbách hodlá pokračovat i nadále. Jazyk písní byl trochu záhadou, ani francouzština, ani španělština. Jde totiž o argentinské tango. Argentina si prošla velmi složitým vývojem. Bylo tam období chunty, tedy diktatury, kdy docházelo k velkému násilí. Byly tam velmi silné restrikce, nesměl se sejít víc jak 3 lidi současně, nesmělo se tancovat. A v rámci těchto restrikcí vlastně bylo potlačováno i to lunfardo. Tango si člověk nevybírá, ale tango si vybere člověka. Dělají se taneční akce, festivaly, maratony. Maraton neznamená, že se soutěží v tom, kdo díl vydrží, ale spíš to je takový jako název přenesený, který se využívá. A jsou to akce pro 100 až 500 lidí třeba, dejme tomu. A pořádá se to mezinárodně, je v tom s tím spropojená turistika. Já i takhle jako jezdím DJovat někam do zahraničí a tak. Teďka v současné době nejradši jezdím do Polska, což tam se snadno cestuje a v Polsku je ta taneční scéna hrozně příjemná, jsou tam strašně fajn lidi a je to moje taková srdcovka teďka poslední dobu. Na vernisáži byla také hudba a v závěru si lidé i tango zatančili. Vzhledem k tomu, že rodiče vlastně tancují argentinské tango, tak přes ně jsem dostal kontakt na pořadatele, kteří nás pozvali, abychom zahráli 2-3 skladby na vernisáži obrazu. Skladby jsem jednoduše vybíral z našeho stálého repertoáru, s tím, že jsem zvolil historii tanga, která vlastně charakterizuje vývoj tanga od začátku. Máme spolu duo a proto jsme tady vystoupili takhle spolu. Vybírali jsme skladby společně a my jsme tento repertoár asi před 2 týdny provedli, tak jsme si ho rádi zahráli znovu. Výstavu argentinského tanga můžete na zámku v Žirovnici navštívit do konce prázdnin, tedy do 31. srpna letošního roku. Rozhodně si ji nenechte ujít.